Dobrý den. V neděli 13. února budeme pomáhat slečně Elišce z Děčína. Zakoupením virtuální vstupenky tak pomůžete získat Elišce novou paruku z pravých vlasů, kterou si opravdu moc přeje. Kvůli chemoterapii přišla o ty své. Pojďme vyprodat stadion virtuálními vstupenkami na zápase proti Spartě. A pomoci tak Elišce, případně dalším takto nemocným dětem. S úctou a s poděkováním, vaše Vlaďka Erbová.